Dneska si zkusíme vyrobit takovou malou 5 mini výheň. Máme tady 2 kg kus pro pambutanky. Kovář Tony, najdete ho na Facebooku, tady z Liberce. Má i takovou malinkou 5 výheň. Říká, když potřebuji ohřát něco malinkýho, nebudu zatápět ve velký. Tadle ta malinká mi bohatě stačí, nikam nespěchám, uvidíme, jaký to dá výkon. Uvidíme vůbec, jak to bude vypadat, je taková stranda pokus. Představa je taková, odřízneme hořák, zepředu díra, vstupní, zezadu malej otvůrek, kdyby náhodou něco delšího. Takže obrousit, rozříznout, vyplnit na dno, buď to zase šamotovou cihlu, anebo zkusíme šamotovou maltu, no, tak uvidíme, nějak to dopadne. Potom, co ji hezky oleštíme, obrousíme, tak vymyslíme nějaký dvířka, no, ale vzhledem k tomu, že vlastně pocať je to držáček, jenom rantl, na kterém ta lahev odpočívá, tady je nějaký dno, který zaplníme šamotovou maltou a už tady máme vršek, kde zase bude taky nějaká vata. Tak ono to na tu výšku, no, těch 8 cm, ale tak říkám, že tam jsme malý věci, no. Uvidíme, jak to dopadne. Nějaký takovýhle, když ho dáme na šířku na 10, 8x10, ze zadu provrtáme jednu malinkou 44, kdyby něco chtěli provlíknout. Budeme pokračovat. Uvidíme, co to udělá dál. Tak, dvířka jsme nakreslili, tak je vyřízneme. No a takovýhle platý věci se blbě kreslí, tak potom mám nějaký takovýhle plíček, teď už to mám zbalený, ale ono se to hezky ubemkne a dělá se podle toho krásná rovná čára. No. Vypadá to aspoň rovně. Tak to řízneme, no a uvidíme. Potom, co jsme rozřízli ty dvířka, vyřízli, musíme sundat celý vršek, aby jsme to mohli vycpat. Takže si označíme hezky v klidu celou lahev kolem dokola. A rozřízneme a vycpeme vatou. Tak mimochodem, aby jsme ještě nezapomněli na té druhé straně udělat nějaký menší otvůrek. Co kdyby náhodou tam chtěl strčit někdy nějakou delší tyč, ať je tam nějaká vata, vyřezávat to nebudeme, ale ať se to dá provlíknout.
Vršek jsme ufikli. Vypadá to celku obstojně. Takhle vypadá lahev zevnitř, že by to někdo chtěl vidět někdy. Mezitím já jsem si tady udělal ještě značky, až to budeme vracet na místo, aby jsme věděli, jak to má sedět, aby to všechno vycházelo k sobě. Než budeme svářet potom zpátky, tak kvůli otřepům a taky, aby se to dobře vařilo, tak stáhneme trošku hrany, aby tam byla nějaká. Takže potom, co jsme si to všechno připravili, tak jsem vyhrabal zbytky fibrefraxu, nebo jak se to jmenuje pořádně, a vyzkoušíme, co nám vyjde na tenhle ten malej ten. A půjdeme do toho. A když jsme se to hezky spasovali, tak jak by to mělo být, tak už nám zbývá jenom zase hezky svařit, obrousit a pak budeme pokračovat. Tak, potom co to zavaříte, obrousíte, by to mohlo vypadat třeba takhle nějak. Ze zhora, připravený nahořák, dvířka, zadní případně nějaký tunýlek na to, aby se tam dal protáhnout tyč. No. Takže nahoru hořák, nastříkat, vyříznout a jdem pokračovat. Takže držák na hořák přijde na řadu. Držák na hořák bude klasický 50 na 50. Jde to akorát hezky. Držák se v tom hořákle se do toho dobře. Mám odzkoušený nějakých 10 cm na výšku, pak ho provrtáme, dáme tam šroubky kvůli distanci hořáků a mělo by to být v pořádku. Držák hořáku jsme provrtali, udělali jsme si závity, aby držáček mohl hezky držet, aby jsme se vystředili. Tohle máme zavařený, zabroušený. Takže teďka v podstatě už jenom nasadíme hořáček, hezky si ho porovnáme vůči ose a přichytíme.
Ale když už ji máte pěkně obroušenou a zavařenou, tak pak je dobrý taky hezky takhle stříknout. Já to stříkám nějakou barvou na 800 stupňů od Motypu, měl by to být takový šedivý antracit, no. A vypadá to pěkně, na velkých výhních to taky není špatný. A potom, co to máte už nastříkaný, tak vyřízneme vatu a uvidíme, jak to bude vypadat vevnitř. No a jak jsem říkal, u téhle víně zkusíme ohnězdornou maltu na spodek, ať máme nějakou krásnou plochu. Já běžně teda používám šamotový cihle velký, to je u velkých víní. A tak teďka uvidíme, co nám udělá tohle z toho. Tak vypadá to, že by to tak nějak hezky tam mohlo být všude rozplácnutý, jakž takž uhlazený. No, teď to necháme schnout. A než nám zaschne žaruzdorná malta, chvíli to bude trvat, tak někdo má hořák, nikdo nemá hořák, já si musím postavit. Takže k hořáku používáme základní tělo plynové části dovnitř. Tady je závit M8, je to kvůli špičkám, který budeme potřebovat. Jsou to klasické špičky z CO2 na sváření. Jsou o různých tloušťkách, takže si tam člověk může dát takovou chce velikost. Potom budeme potřebovat nějaký kříž, do kterého to celý smontujeme. Z boku sání, ze spoda nějaká redukce, přidáme trubku, na trubku dáme rozšíření kvůli tvaru plamene. Tělo je teda ještě z masivu vyrobený, je to kus železa kvůli hřání, aby se to nepřehřívalo. Na to přijde ventil a na ventil přijde hadičník, aby jsme si to mohli připojit na plyn. Mezi to nějaké těsnění, jsou to speciální nějaký silikonový kvůli teplotám vydržejí strašně teplo, no, aby se neroztekly. Pak budeme mít hořák a pak už se vrhneme zase na výheň. Po tom, co jsme si připravili ten hořák, tak bychom se mohli taky trochu vyzkoušet. Tak já myslím, že hořák funguje, tak
Teď už jenom počkáme na tu výheň.